Krásný den, krásný růžový den. Dnes se vypravíme na Pálavu do Pavlova, do vinařství Rajsten. Vinařství, které vyrábí 80 až 100 tisíc lahví vína ročně, většinou z hroznů z Pavlova, anebo jako v případě tohoto rosé z trati Baltická. Víno, které držím v ruce, se jmenuje Clarissimo Rosé. Je z ročníku 2013. Bylo vyrobeno z odrůd Merlot a Pinot Noir a stalo se vítězem kategorie růžových vín a klaretů v soutěži Král vín České republiky 2014. Je to víno, které není postaveno na čistě primární aromatice. Řekl bych, že hlavně díky tomu Pinot Noir získalo déle věkost. Víno je krásné i s časovým odstupem. A věřím, že bude krásné ještě minimálně rok. Nečekejte od něj explozivní výbuch svěžích vůní a chutí po ovoci nebo kytičkách. Naopak je v něm neuvěřitelná hloubka. Barva je lososově tělová. Vůně možná lehce přísná, ale čisťonká s jemným dotykem mirabelek, třešní, jahod, trochu ovocných listů a hodně zralosti, opravdovosti, takové plné vinnosti. Chuť je suchá, čistě ovocná v duchu buketu a stejně jako ta vůně postupně nazrává do takových hlubších, přemýšlivých tónů. Oceníme i dlouhý, suchý závěr po té záplavě sladkých rosé, které jsme letos i loni pili. Je potěšující mít v ruce kvalitní, suché rosé. Můžeme ho podávat s bylinkovým sýrem, třeba z cottage, a nebo si k němu udělat takové těstoviny s hovězím masem, tomaty, zeleninou. Prostě můžeme se s ním bavit. Je to zábavné, příjemné růžové víno.